kde leží střed vesmíru. Už od 20. let minulého století je známo, že až na několik málo výjimek se všechny galaxie od nás vzdalují. Navíc se ukazuje, že rychlost tohoto vzdálování je přímo uměrná vzdálenosti, které nás od té dané galaxie dělí. Tento zákon všeobecného uprku galaxii si lze vysvětlit všelijak. Například tím, že žijeme v nějakém zvlášť odporném odpuzujícím místě ve smíru, odkud všechna tělesa, pokud jen mohou, prchají a to, co nejrychleji. Ale nakonec se ukázalo, že toto je jako špatný pohled na celou věc. Vůbec to totiž neví povídá nic o tom, v jak výjimečném bodě ve smíru se nacházíme. Vysvětlil to v roce 1930 anglický astrofyzik Otto Eddington, který interpretoval úprk galaxií jako důsledek rozpínání ve smíru, ale ve smíru jako celku. Takto nám odpadne nutnost Přisuzovat naší galaxii jakékoliv vyznačné postavení. Všechny soustavy se od sebe prostě vzdalují navzájem. Prostor, v němž jsou galaxie umístěny, se rozpíná a proto i vzdálenost mezi dvěma libovolnými galaxiemi s časem roste. Při současném tempu rozpínání vesmíru je to tak, že ročně jeden metr krychlový prostoru na kine, objeví se tam navíc čtvrtina krychlového milimetru nového prostoru. Je to rozpínání, které je mikroskopicky skoro nerozeznatelné. Není to mnoho, ale pozná se to. Za dobu existence Země to znamená, to je podobu pěti miliard let, se vzdálenosti mezi galaxiemi zvětšily o tři čtvrtiny. Střední hustota látky ve vesmíru poklesla na jednu pětinu oproti tomu počátku. Všeobecné rozpínání vesmíru se přitom netýká samotných atomů, hvězd a planet a galaxií samotných. To bychom to... Rozpínání vlastně vůbec nepoznali. Rozměry tady těchto entit jsou určeny základními fyzikálními konstantami a ty se v průběhu času nemění. Vše nasvědčuje tomu, že náš vesmír se zrodil a dal do pohybu před asi 15 miliardami let. A to událostí, které jsme začali u nás v Česku říkat velký třesk anglický Big Bang. Je ovšem třeba si říct, že když to člověk poslouchal, tak tam slyší takový žmot a podobně. Nic takového. Ten velký třesk byl velice klidná událost, bych řekl přímo důstojná. To byl začátek toho všeho. Tehdy žádný hlomos nebyl. A navíc, jestliže máme explozi někde zde na zemi, znamená to, že máme někde ohnisko, tam je ta rozbuška, ta výbušní, to vybuchne a s celým prostorem se šíří rázová vlna, která devastuje okolí kolem sebe. To znamená, že se rozšiřuje do prostoru kolem. To právě ve vesmíru nebylo. Při velkém třesku ten velký třesk nastal tak, že začal všude ve všech bodech ve stejný okamžik a vesmír se neprodíral do nějakého vnějšího vesmíru, do nějakého vnějšího prostoru, protože tam žádný nebyl. On si nesl ten svůj prostor sebou. Všechny body vesmíru jsou v tomto ohledu rovnoprávné a všechny to jsou už od doby Velkého třesku. Každý z nich má tedy nárok, ne titul, střed vesmíru. Chcete-li si tedy umístit na průčelí rodného paneláku bronzovou tabulku s nápisem Zde leží střed vesmíru, máte k tomu naše požehnání.